Zdravím. Dneska bych chtěl udělat návod, jak aktualizovat Radio Columbus. Octavia 3, prakticky jakýkoliv jakoby auta od nějakého roku 2013, co mají novější Columbusy, jak MIP 1, tak MIP 2 a vejš. Je to úplně to samý. Najedeme si na stránku update Škoda, nebo update. Najdeme. No, cvakneme tam na VIN nějakej, nebo jakoby svůj VIN. Tady se vám vlastně otevře jakoby nastažení mapy. Zároveň tady jsou loga stanic, si můžete stáhnout. A tady občas to ukáže i nějakou aktualizaci softwaru, což u mě třeba ještě jsem neviděl nikdy, ale těžko říct. Tady to je vlastně jakoby 45. kalendářní týden nejnovější mapy. Takže na to klikneme, odsouhlasíme a dáme stáhnout. Já to stahovat nebudu, že já už mám stažený. Tak, teď máme jakože teda stažený. Mapy máme, pak tady byla jaká složka ze stažených souborech. Tady jsou tři soubory, MIP 1, MIP 2, nějaký texták. Otevřeme si kartu. Já teda už to mám jakoby na ní nahrátý. A vlastně ty soubory vlastně z té karty, nebo z té karty z toho staženého souboru, z toho zipu, přetáhneme, aby tam byly pouze a jenom tyhle ty tři soubory. Nic jiného. Tak, kartu teda, na kartě to máme nahraný. Vytáhneme si kartu z notebooku. Vložíme ji třeba do jedničky pozice. Ono to existují data pro aktualizaci softwaru. To je první věc, která jakoby je správně má být. Má to napsat. Dáme nastavení. Informace. Tady informace o verzi. Tady jakoby jsou aktuální jakoby ty. Že to, ten rok už to byl aktualizovaný. Dáme aktualizace. A teď to bude jakoby hledat. Tu. Z té karty si začne načítat data a zjistí, jestli ta aktualizace je novější na té kartě než v rádiu. Chvilku to trvá. Dostupná verze. Tak jak to přesně má být. No a pak už jenom dáme dále. A hotovo. A už to jede. Nemusíte být v autě celou dobu. Můžete normálně odejít z auta, zamknout auto. Aktualizace bude pokračovat při dalším nastartování. Prostě jakoby nemusíte to řešit nebo nechat zaplej klíček zbytečně, aby se to nainstalovalo. Je to zbytečný. MIP 2, MIP 2,5 je zhruba 35 minut, 40 minut. Záleží asi na rychlosti karty, nebo teď se nejsem jistý. MIP 1 trvá zhruba hodinu a něco. Je to trošičku přes hodinu. Těžko říct, jako, jestli to dělá ta karta nebo ne, ale MIP 1 je určitě pomalejší, že to je starší rádio. No a takhle asi to je všecko.